Tak, dvojka Golf. Takže takhle vypadají ty zadní lemy. A v podstatě jde o to zadělat tyhle díry. Nějakým způsobem, ono se to zdá, ale je to rovný docela. Jo, je to pěkný silný plech, je to mírně zvlněný. Takže nějakým způsobem tohle se dá dohromady. To si nemyslím určitě, že je na řezání. Další věc je tady díra v podlaze. Tak ta díra v podlaze je v podstatě na dva prsty. Jo, taky nic úplně prostě jako žalostního. Jinak Prahy jsou prostě dobrý. Já jsem z nich sundával gumolatex. To bylo natřený. Touhle černou barvou to bylo natřený původním majitelem. To jsem z toho sundával, to bylo tady všude. Proto je to takhle odřený, ale jinak ty Prahy jsou dobrý. Jo, tady zase přední špička. Je to prostě jako, je tam dost masa, jo, je to prostě jako furt dost silný plek, jo, ale tady už se to prostě začíná bortit. To stejný je v podstatě na téhle straně. Tady už je vidět, že to někdo zkoušel nějak flikovat. Tady už prostě něco je. Takže tahle spodní část toho blatníku plus tahle část toho prahu. Ale to je opravdu jakože 10 cm kritický místo. Jinak ten práh je zase dobrý až dozadu. A vzadu zase to stejný, co bylo na druhé straně. Znamená díra na dva prsty. Jinak je to prostě všecko jako pevný. No, zase klasika, jako na druhé straně tyhle díry. Jo, tady byl takový krátký plast, tak ten já tam vůbec nechci. Jo. Tady jde vidět, že to bylo nějak mírně tmelený. Nějaký stopy po nějakém tmelu. To prostě bych chtěl jako spíš vybrousit ten tmel pryč a vybouchat to ven. Jo, pak potřebuju samozřejmě tu hranu. No tam já se nedostanu, ale prostě tu hranu v tom podběhu bych potřeboval zaválcovat dovnitř, aby mi to nedřelo okolo. Když si mi to sedne níž, tak tu hranu prostě bych potřeboval zaválcovat. Aby když jedu prostě přes nějakou díru, aby mi to nedřelo okola, protože tady ta linka na tom kole, tak je v podstatě vybroušená od této části. Zkusím doostřit, ale určitě budete vědět. Jo, tohle bych potřeboval prostě zaválcovat. Taková klasika asi. No, potom bych potřeboval ještě takové drobnosti, jako třeba nedosedají dveře. Jo, když si zabouchnu dveře, tak si prostě sednou, že jo. Nejde to úplně ideálně, potřeboval bych je prostě přizvednout, jo. Já když je přizvednu a zabouchnu, tak je to prostě na pohodu. No, jinak co? Pak je tady vidět tohleto, že už tady prostě byl nějaký lakírnický zásah. Něco tady prostě bylo. Ale nevím, jestli lakování, nebo jestli i klempířina. Ale ten prach se tady prostě loupe. Není to úplně čistý, ale nemyslím si, že byl měněný ten zadní blatník. No, ale tohle to je, říkám, ne pro vás, tohle to už by se o to postaral lakírník. Každopádně ty prahy i zevnitř, pod kobercem a tak jsou prostě pevný.